Ty, Borisy, prosím tě, jak můžu začít investovat do akcí? Já jim vůbec nerozumím. Borisy, já chci koupit akcie firmy a nechci na tom prodělat. Borisy, to vybírání akcí je hrozně složitý. Já mám peníze, chci je investovat, ale nechci se s tím úplně drbat. Co s tím? Pokládáte si podobné otázky? I já jsem si je pokládal a právě proto si myslím, že Portu může být ideálním nástrojem právě pro vás. Já jsem Boris Pazdera a pojďme se na to podívat. V dnešní době již peer-to-peer půjčky a podobné investice nejsou úplně nejideálnějším, hlavně z důvodu rizika. Samozřejmě v minulých letech to bylo zajímavé, dostávali jsme se někde k 18-19% za rok výnosnosti, třeba u eurových půjček, ale dneska již je to mnohem složitější, respektive můžeme se k takovým číslům dostat, ale je to vykoupené vysokým rizikem. Na druhou stranu tady máme mnoho zajímavějších příležitostí k investování, jako jsou třeba dluhopisy a akcie, které samozřejmě mají některé výhody a některé nevýhody. Máte několik možností, jak můžete akcie a dluhopisy nakupovat. Buď to sami, což znamená, že si je sami budete vybírat, nakupovat, manažovat, a nebo potom můžete využít některé z robo-advisory, takzvaných pomocníků pomocí robotů, řekněme, které dokáží vyřešit za vás mnoho věcí, a o jednom z nich budeme dneska mluvit, a to bude Portu. Portu je česká robo-advisory platforma, která za vás vyřeší mnoho věcí s držením cenných papírů. Pozor, neřeší za vás daně, ale to nechme zatím stranou. Jako první vám vytvoří portfolio, což znamená, že vám vybere tituly, které byste měli držet a které jsou na základě vaší rizikovosti, což znamená, jaký je váš příjem, jaký jsou vaše znalosti ohledně trhu a kolik rizika dokážete zvládnout bez toho, abyste se v uvozovkách zbláznili. Potom za vás bude nakupovat všechny tady ty cenné papíry, který vám vydefinuje. Na základě toho je bude prodávat podle toho, aby se rebalancovalo vaše portfolio a tím vy jste zůstali v té rizikovosti, jakou jste si nastavili. Bude za vás řešit dividendy a podobně. A na vás bude vlastně jenom posílat tam peníze a když se rozhodnete, že chcete z tady toho segmentu vystoupit, tak vám nebude bránit, odprodá za vás celé to portfolio a převede vám peníze zase zpátky. Což znamená, že za vás vlastně obchoduje na tom trhu a dělá vám to mnohem jednodušší. Tohle však není jediný, co za vás řeší. Bylo by to sice hezký, ale na akciových trzích je ještě mnoho dalšího, co je nutné vzít v potaz. A to je třeba měnové zajištění. Samozřejmě na trzích se většinou obchoduje v jiné měně, než je česká koruna, takže nějaké eura, dolary a podobně. A zajištění právě kvůli tomu, že se často stává to, že se některá měna oslabuje a podobně. Takže tohle za vás řeší také. Ale to není ta jediná výhoda. Ta největší výhoda zatím je ta robo-advisory, což znamená, že vám dokáže roboticky upravovat to portfolio na základě toho, jaký máte nastavený rizika. Pokud bude investor, který zvládá riziko, tak mu může doporučit rizikovější portfolio a tím pádem i vyšší výnosnost. Na druhou stranu, pokud je nějaký konzervativnější investor, tak mu dokáže nastavit to portfolio tak, aby když se začne propadat trh, tak aby se z toho úplně nezbláznil. K tomu právě používá akcie a dluhopisy. Mixuje to portfolio tak, aby to každému vyhovovalo. Je tam 10 různých tříd podle rizikovosti. Jedna nejméně riziková až 10, která je pro ostřílený investory. Ale dávejte si na to pozor, to ostřílený říkám spíš tak s nadsázkou, protože samozřejmě do toho vstupuje mnoho faktorů. Nejenom to, jaký riziko dokážete zvládat, ale i to, jak dlouho investujete. A na základě toho vám právě vytvoří to portfolio, který bude ideální právě pro vás.
portu si za tady to řízení vašeho portfolia veme 1% ročně z proinvestované částky. Jestliže tam máte 100 000 korun, tak si veme 1000. Což není úplně moc, když si vemete, že akciový trh roste podle historických dat asi 10% ročně. Jejich motivací tedy není udělat desítky, stovky různých nákupů a prodejů toho těch jednotlivých cenných papírů, ale spíše vám zvyšovat tu celou částku, což mně přijde celkem fair a ideální. Nicméně dolů vám do popisku dám ještě odkaz na jejich ceník, protože samozřejmě tam se ještě liší to, jestli máte třeba 10 těch portfolií nebo jenom jedno. Při jednom je to 1%. Já mám ještě tu výhodu, že vám můžu dát teďka 3 měsíce zdarma investování tam, protože tam dole v popisku najdete další odkaz, dostanete 3 měsíce zdarma. Já dostanu ty stejný 3 měsíce zdarma, takže to můžeme brát jako takový poděkování za tady to video. Pro koho je teda Portu nejideálnější? Já bych řekl, že jsou tady přesně dva segmenty lidí, který to velmi ocení. První je začátečníci. Začátečníci, který neví, jak mají investovat do akcí, neví, jak si mají nastavit portfolio a podobně, protože to za ně vyřeší právě Portu. A druhý segment je lidi, kteří sice chtějí investovat, ví i možná, jak by si to nastavili, ale nechcou se s tím moc drbat. A přesně pro ty je to nejideálnější, protože vy si tam nastavíte jednou to portfolio, jak má vypadat, kolik z toho mají být akcie, kolik z toho mají být dluhopisy. To za vás může nastavit i právě to Portu. A potom stačí jenom posílat peníze. Posílat jim peníze na ten účet, který vám tam zadají, ať už je to třeba měsíčně, nebo ročně, nebo kvartálně, je to na vás. A oni za vás budou všechno dělat, všechno vám nastaví, všechno vám budou nakupovat, prodávat, nemusíte se vůbec o nic starat a až jednou v důchodu si řeknete, hele, já bych vlastně chtěl ty peníze, tak si vyberete velkou částku. Nezapomeňte na to, že tam funguje složené úročení, což je asi to nejdůležitější ve světě investic, toho se právě v investování hodně využívá, takže tyhle dva segmenty, ať už je to někdo, kdo o tom neví vůbec nic, ale chce se do toho zapojit, anebo někdo, kdo sice ví, ale nechce se s tím drbat, tak přesně tyhle dva lidi nebo tyhle dva segmenty na tom budou benefitovat úplně nejvíce. A co vám doporučit jako na závěr? No, asi bych vám řekl, podívejte se na to, promyslete to a možná i využijte právě ten odkaz tady dole, abyste měli první 3 měsíce zdarma. Nezapomínejte, že investice do akcí je spíše dlouhodobá, dávejte pozor na svoje peníze, nedávejte je všechny do jednoho košíku, protože diverzifikace je také velmi důležitá a možná napište dolů do komentáře, jestli plánujete investování do akcí, jestli vám to přijde zajímavé nebo jestli máte trošku nějaký jiný segment, do kterého byste investovali a samozřejmě, kdybyste měli jakýkoliv otázky, neváhejte napsat, ať už dolů do komentáře nebo na nějaké sociální síti. Nezapomeňte dole dát ještě like a díky a uvidíme se u dalšího videa. Čau, čau!